může. Odstartováno, vlastně díky máme na dráze, večera se nám dostala dečka číslo 1, následovaná trojkou a dvojkou. A pořád mám jít červený, když běžím na ty společný, nebo už? Sparing nebude mít žádné, protože jste dva na lice, jestli tak budeme napsat. Jakou tak jeden bude modrý, jeden bude červený. Ty bude tam vysvětlený. Tak a je to 1-3-2, počkáme na výsledky rozhodčích.